Počkejte, my ho ještě uděláme top 5 a my jedeme. Počkej, já jsem měl sádry. Takže čau, vymyslel jsem takovou věc, že bychom si mohli dát Game of Skate po Praze. Aby jsme vám ukázali, jak se dá vlastně Praha projet streetově na skateu. Nepojedeme přesně Game of Skate, protože to chceme jít na víc čísel, takže pojedeme na čísla a vlastně kdo bude nejvíc, tak prohrál, kdo bude nejmíň, vyhrál, ale to se vyhlásí až na konci dne. Aby to bylo prostě zajímavější. A taky jsme se ještě domluvili, že dáme o 2 kila. Takže vlastně jedeme 4, každý dá 200 a pro výherce bude 8 kil, takže má aspoň na večeři. 8 kil, správně. Jo, myslím si, že to bude prdel a uvidíme, co z toho vznikne. Je tady Dan Gašpar, Jirka Hronek, Robert Ober a Adam Lukas tady nám bude dělat rozhodčí. Takže jdeme na to a uvidíme, jak proběhne dnešní den. Takže Robert je první, druhý, třetí, čtvrtý. Jedeme dál, tady se nesmí skejtovat. Máme jeden trika, jeden pryč. My jedeme. Hele, máme trošku problém, protože nám tam stoupnul skate stopper. Tamhle. My ho s Daktylem uděláme tady na té druhý zíce a vodíš. Platí. Takže no back hell, jsem jedna a Robert je taky jedna. Jenom Robert tam dolí. Takže já zadám jakoby frontside přes celý koleje do prostřed mezi ně, tady na Vinohradský. Jo? Hele, zadáme, ale to byla jsem z magistrálu, že jo. Tak tady se asi zasekneme. Pardon. Chudák. Na koce.
jsem 4 už. Pánové, já vás poprosím tady ne, jo. To zadává, já ne. Podáši. Takže tady se projedeme kousek ke kostelu a u kostelu něco zadáme, já. Takže já mám tamhle, hele, díra. Hele, díra. Nic, díra nevyšla. Takže backkick zadal nakonec Dan, Robert neudělal, takže písmenko, jinak všichni vrátili a jedeme dál. Tady Olí na lavičku a Olí na druhou lavičku, těším se. Okay. Jedeme dál. Já zadám jenom bar. Frontside monomál vlastně tam na tom. No. Tak ty krávo. Dolí dolů. Zůstáváme tady na spodě, Robert jde zase nolí. Haha, jedeme dál. Počkáme. Mám tady Olí přes tady to. Písmenko. Vůbec se mi nechce dělat backline do huga. Tyhle, dobře. Na první. Ono se mi dopad. To jsou dva triky, tak máte dva pokusy, to je fér. Jiří je hodné. Jiří je kino, kino! Máš obrázky dneska. No! Ale děku. Ty krávo. To mám moc pomalý nohy. To je prostě mohutý kvíta. No, to by se. Thank you.
Já jedu něco přes tamhle tu díru. Tak nic. Jedu feky fuké tady do Bengu a na kávu. My si dali malou pauzičku, přišeli jsme Šindy a Pastroš a jedeme dál. A vám tady to zdobnou. Dávám tady na plátku mezi lidma. Jsme na Václaváku a projdeme to tady těma pasážema. Tam je pěkně bramor, není tam tolik lidí. Myslím, že si tam něco najdeme. Takže zadávám Backbar 5-4 tady do Benžíku. Škoda, tak hezký to pokoze. Zadávám jen pomalejší. Backside? Backside. Takže jedeme backside. Naprosto OK, si myslím. Takže tady máme jeden pokus na spotě, jo. Hele. Tady je takový benžík a je to jeden pokus. To dává Robert Kino. Robert Kino. A já zadávám Becky.
Back in
si Backbar 5-4 do mokra. Hele, jedem tady. Pojď. Takže jsme u konce, začal pršet. Nikam už nejdeme, protože je to stejně strašně dlouhý a pochybuju, že u toho počítače budete sedět hodinu. A vyhrál jsem já, takže dobrý. Vezmu si prachy a jdu na večeři. Díky, díky, díky. Super den, čau. Tady máš. Děkuji.